Nazdar lidi tady na kaši a vítejte u dalšího dílu ze Slime Ranchera. Ano, jak můžete vidět, pokud jste velmi všímaví lidé, nebo ostatní živočichové, tak mám tady u sebe spoustu věcí. Za prvé, plný inventář plortů, za druhé, spoustu peněz, no a za třetí je tady, no, trošičku jinak, jsou tady věci, než tady byly předtím. Ke všemu se dostanu, každopádně ze začátku naházím všechny tyhle ty plorty tady do toho plortovače, toho kompostéru, recyklátoru. Já už zase nevím, jak se tomu říká. Já si prostě nedokážu zapamatovat jméno tohohle přístroje mezi jednotlivýma dílama. Prostě je to pro mě nějaký nadlidský úkol. Každopádně, tak, máme tady všechno, co jsem chtěl tady do toho přenést. Mimochodem, v offscreenu se mi otevřel nějaký advanced pumpa, nějaká vylepšená, takže to je taky super. Takže už budeme moct těžit lepší věci. A zkusíme taky těžit v jiných oblastech, než jenom tady u nás na základně, protože to by taky mohlo být docela zajímavý. Tak, ale, tak. Mám tady mango, mám tady tuříny, protože to bylo docela nedostatkovým zbožím. Mango si tady zasadím. Tak, a mango tady nakrmím. Paráda. Stala se mi jedna taková nemilá věc. Když jsem spustil tuhle tu hru, tak nevím, jestli jsem předtím byl hodně dlouho v offscreenu a měl jsem to puštěný, nebo nevím. Každopádně tyhle ty Quantum Slimáci začaly neuvěřitelně utíkat a byli skoro všichni pryč. Respektive skoro všichni ven z ohrady, což nebylo úplně vhodné, takže jsem je narychlo skřížil s... zase jsme něco nového dostali. Skřížil jsem je s... co to dělá tohle z toho, dobře, s medovýma slimama a teďko je krmím tady těma mentolovýma mangoma, protože ty se mnohem lépe pěstujou než to ty fázový lemony, melony, citrony, tak. Takže tak, a tady vidíte, že jsem je trošičku brutálně překrmil, aby neutíkali, protože fakt utíkali úplně všichni, a to dokonce i ty velký. Takže tak, ale teď už neutíkají a je to dobrý. Tak, spousta z vás se ptalo na to, co je tohle to Red Echo. Co tak vím, co jsem tak vyčetl od vás, taky z komentářů u předchozích dílů, tak je to spíš jenom tak na ozdobu a nejspíš to i trošičku uklidňuje některý druhy slimu. Takže v podstatě je to jenom takový hezký světýlko. Tak. Za druhé jsem tady prodával všechny druhy plortů, krmil jsem, prostě offscreenoval jsem a vydělal jsem docela dost peněz, 28 286, což je hodně dobrý číslo. Já si myslím, že tady někde máme ještě oblast, která se dá odemknout. Ještě jednu oblast, ale není tady. Podle mě byla tady na konci téhle naší farmy. Já už máme tu farmu nějakou hrozně moc velkou, já už se tady pomaličku ztrácím, ale nevadí. Tak, sklidíme, teď máme sklizeno, klid na duši, tak, a dáme to tady těm našim bambolínům, tak. A pokud se nepletu, tak buď tímhle směrem. Ok, tak ne. Jo, tohle jsme si odemkli, jasně, tady už vím, kde jsme. A nebo tímhle směrem. Ano, tady byla ještě jedna oblast, kterou si můžeme odemknout, a to je tenhle ten doky. Dobře, takže je to za 5000, koupíme si to. A můžeme se na to takhle krásně podívat, pospolu. 4 nové plácky, paráda. No a máme tady krásný přístav. Paráda. Co pak je tady napsáno? Ježišmarja. něco důležitého? Můžete si to pozastavit, přečíst, asi nic důležitého. Spíš důležitého kvůli příběhu. Ale ten zase tolik neřešíme. Tak. Jinak, je to tady pěkný, jsou tady kruhy. Z kamenů máme tady vodopád. Tady bychom teoreticky, pozor, mohli pěstovat ty vodní slimy. To není úplně špatný nápad. Co vy na to? Přeneseme naše vodní slimy? To není úplně špatný nápad, dobrá, takže se pro ně vrátíme. To se nám nic nepěstuje, takže oka. Jednou do roka. Tak, oka, prosím, tak. A Advanced Drill jsme dostali, taky zajímavé věci, krásně nám to přibývá. Já bych ocenil nějaký vylepšení čehosi něčeho jiného.
nějakých trysek, třeba, protože to mi pořád ubývá velice rychle. Nebo no, čehokoliv jiného. Tak. Prostě, čím víc vylepšení, tím víc lepší. Tak, ježišmarja, už jsem to vystřel. Tak, pardon, pardon. Tak, vždycky z toho stromu vypadne 15. OK. Aby jsme s tím mohli počítat. Tady už jich byl nedostatek, takže dáváme. Tady už je zase plortu, ježišmarja, to jsem to před chviličkou naplňoval. Údržba této farmy. Co tam děláš? Se začíná trošičku komplikovat, ale... Teď jsem zapomněl, kam jsme šli. Jo, pro naše vodní a ty byly v jeskyni. Takže jdeme pro ně. Tak a možná bychom časem mohli jich sem přinést trochu více. Tak, padl plorty. Tak si hodíme do našeho kompostáku. A když už jsme tady, tak bychom mohli nabrat i nějaký oky. Ještě nejsou vyrostlí. Vybrat nějaký magma, boom plorty, tak. A ještě co tam třeba nemáme, nemáme tam ty svítící plorty, takže ty bychom mohli taky sebou vzít. Tak, ještě jeden, tak. A ty radioaktivní, ty už tam máme, takže to je v pohodě. A tohle bychom potom mohli předělat na něco jiného. Tady se nám teďko otevřely dvě volné místa, takže bychom toho mohli využít. Tak, a tady máme ty svítící. OK. Pak ještě ty taby plorty. Taky, ano. Dobře. Tak, přinesem tam tohleto. No, ano. Ten se zarazil, protože já jsem tak nějak chtěl jít napřed někam úplně jinam. Ale když už jsme tady, tak obstaráme tohleto. Tak, ještě tohle. Už toho tam máme docela dost. Jak se to jmenuje? Refinery. Jasně, rafinerie. No, já si to nikdy nezapamatuju. Boom plortu už tady máme 100, OK. Ani plortu 17, rok plortu. Dobře. Začíná se nám to tady hezky plnit a potom si pohrajeme tady s nějakýma těma věcma a vylepšíme a vymyslíme si taky něco velice zajímavého. Každopádně padl slimy teďko máme za úkol přenést do jejich nového domečku, do nového obydlí a potom bychom mohli ještě cestou nějaký další nazbírat. To bylo touto stranou, ano. Bylo to touto stranou, naschledanou. A taky bychom si potom mohli v tomhle tom díle něco ještě koupit, protože máme 23 000 a to není úplně malá částka, malý obnos, takže bychom si to mohli koupit. Každopádně, tyhle ty padl slimové teď budou žít tady u nás v jezírku, mají tady kachínku, to je hezký. A budou si s ní hrát? Ano, už si s ní hrajou. Podívejte, to je tak krásná, milý, ježišmarja, tady mají kachinku. Já jich možná mohl pořizovat nějaký hračky těm slimkům. Dobře, každopádně, teďko si půjdeme něco koupit. Co mi na to? Něco hezkého zase, něco z klubu 7, já už nevím, jak se ten klub jmenoval, tenhle ten prostě. Tady u nás doma, tak, 7ZEE, jasně, to jsme my, taková milá slečna s růžovým tričkem, dobře. Každopádně, další stojí 10 000, což je to docela drahý, a další stojí 15 000. Slime Trophy 1, ale to se, to zní zajímavě, takže co kdybychom si na to našetřili, máme na to necelý 2 000. Nebo respektive potřebujeme na to necelý 2000. Takže nazbíráme tady nějaký tyhle ty medový slimy plorty. Nějaký kvantum plorty. Podívejte, jak to sbírá, jak se to plní krásně. Tak, tady ještě nějaký přibyly. Ještě jeden, tak. Tyhle jsou levní. No dobře, zkusíme prodat toto. Uvidíme, za kolik se prodávají. Medový za 27 a kvantum za 30. 14 000, OK. Já si myslím, že nám to bude stačit. OK, výborně. Tak, a koupíme si za 15 000 slime trophy. A pak tady máme ještě za 20 000. Ježišmarja, kde to mám pořád brát? Vy jste blázni. Vy jste normálně blázni. Dobře, ale... je to hezký. Podívejte na to. Slimáčí trofej. Já se to tady nějak... Ježišmarja. Já jsem si chtěl udělat nějaký hezký screen, ale já nevím, jak se schovává ta pistole. Každopádně to je hezký. Dá to něco? Nedělá. Stálo to 15 000 a nic to nedělá. Jaj. Dobře. Ale
co teď, co jsme chtěli udělat? Chtěli jsme se kouknout na nějaký ty vrtáky, necháme teďko, ať se tady slimeové starí sami o sebe, já se o ně potom budu zase starat offscreenu, budou zase trošičku zanedbaný, ale to nevadí. Každopádně, dobře, to mango tady nemůžu jen tak nechat, to prostě to nejde tady jen tak nechat, je to tady hezky visí ty manga, no, vida. Přitom takový nenáročný ovoce, krása, dobře, moje srdce jása. Ale, koukneme si na to, odemkli se nám tady nějaký ty pokročilý věci, takže se koukneme sem. Ipiery, novis, pump, jasně, tohle to se tady dá vytvářet, aby jsme mohli udělat nějaký tenhle ten... jasně, ok, dobře, teď už na to nemáme plorty. Každopádně, co dělá tohleto? Z nějaký včely? Oni to jsou včely? Ok, dobře. Ok, každopádně to bylo asi tady na druhé straně, jo? Jasně, tady. Jo, a to stojí peníze, to jsme si tam možná měli nechat, jaj. Pink teleporter, No dobře. No tohle to ještě máme. Ale tady máme nějaký kanon, který automaticky bude útočit na tady. To nezní úplně špatně, takže si to koupíme. A jak se to vyrábí? To zní velice dobře, tady. Spiral Steam, Deep Brine, Ježíš Maria. OK, tak to ještě úplně nemáme. Ale, co máme, jsou tyhle vrtáky. A já bych to chtěl umístit někam na nějaký zajímavý místo. Třeba sem. Ne. To je pořád ještě naše území. Co tady dělá tohleto? Bup, tak, dobře. Ale, někam do nějaký jeskyně, případně někam... Tady je nějaká zajímavá jeskyně. Tady se to dá umístit, OK, umístíme tady... tohleto. A vedle další. Tak, tady dáme dva do tohohle z toho biomu. Pak bychom mohli přeběhnout... tudy. Jestli se nám podaří tam vyletět. Jož, Maria. Trochu víš, prosím. Trochu víš. Jaj. Ne, to se nepovedlo. Dobře. Tak, ještě jinak. Tak, načerpáme energii. Vyletíme nahoru. Tak. A uklidníme se. Tak. Tak, a ještě kousek musíme přiletět tady. No vidět, že jsme to zvládli. Dobře, tak a jdeme dál. Tady jsou, tady by to bylo taky zajímavý určitě. Podívejte, tady jsou tyhle ty krystaly, takže zkusíme, jestli se sem někam dají dát. Jo, sem se dají dát, takže sem dáme dva. Tak, do tohoto biomu. Tak, doufám, že nám to nezničíte, chuligáni. A máme tady. To zní jako ten youtuber, já vím, ale oni se tak jmenují. Každopádně, půjdeme ještě... někdo jste mi psal do komentářů zajímavou věc a rád bych ji otestoval, nebo ne, vlastně někdo mi to říkal osobně na nějaký akci. A to, že když postříkáte vodou tohle radioaktivního slima, tak on přestane být radioaktivní. Funguje to, děkuji za radu. Byla ověřena, funguje. Takže děkuji za radu. Tak, to je fajn. Tak, jsme tady v tom biomu, tady už máme dva vrtáky zasazený, co to nejde otevřít, ne? Ne, dobře. A přejdeme do nějakého jiného biomu. Tady pokud se nepletu... Sešlo tudy, jasně. Tudy. Moment, jasně, to jste mi taky někdo říkal, že tady je mapka. Abych se nestrácel, a tady dokonce vidíme ty naše pumpy a žumpy. Jasně, wow, ok, dobře. Krása, až moje srdce jása. Výborně, dobře, takže tady máme mapu, takže to je dobře, kdybychom se náhodou ztratili. No tak, ono to není zase tak moc deskriptivní, co se tady všechno nachází, ale no aspoň něco, lepší než nic, řekl bych. Tak, a skočíme si tady nahoru. Do ruin bychom taky mohli potom nějaký dát, já nevím, kolik jich máme u sebe. Každopádně, co tady? Tady to je nějaký tajemný les, houbovitej. Tady to je velice zajímavý. Daj se dát někam sem, takhle poblíž.
Tady asi očividně ne. Tady taky ne. Zkusíme trošku dále. Tady je jedno místečko. Dobře, a tady je druhý místečko. Fajn, dobře, paráda. A mám jich ještě 7. Takže to je dobře. Potom budeme muset oběhnout a všechny tak jako získat. Co je tohle? Domeček? Wow, aha, dobře. Tak ono nám to ukazuje cestu k naší farmě. To je taky šikovný, to je taky velice šikovný. Dobře, a je tady ještě nějaký biom po tomhle? Já si to popravdě neúplně pamatuju a teď jsem slyšel zemřít slepici. To mě úplně rozhodilo, takže... čau. Ale poslyš, jdi pryč. Už to má za sebou. Tak, každopádně přeletíme tohleto. A uvidíme, jestli tady je nějaký zajímavý biom. Jsou tu nějaký... houby, ale nevím, jestli je to úplně jiný biom. No. Mohlo by to každopádně být tady zajímavý. Obří modré houby. Jasně, tady máme, tady bychom mohli mít ty... Hele, poligáne, běž pryč. Ne, běž pryč do vody. Tak, hody, hody, do provody. Tak, a... Nejsou tady žádný vodní. Škoda, škoda, nevadí. Hej, poligáni už se brání. Tak, a... jak to máme tady? Tady máme jedno místečko a je tu ještě nějaký místečko ohledně... Jo, tady je, tady je, tady je, dobře, takže... Vždycky. Limit reached, aha. Takže my můžeme mít maximálně 6 na jednou. Dobře, dobře. To je asi dobrý vědět. V dnešním díle se nám nepodaří je sezbírat, protože ono to trvá docela dlouho. Ale myslím si, že bychom v dnešním díle mohli ještě se zkusit trošičku tady projít po okolí. Jožuš Maria. A nebo umřít. Ano, naše první smrt. No, možná je to rychlejší cesta domů. Nic jsme u sebe naštěstí neměli, takže mě to nemrzí. Ano, ráno je tady, krásná nádhera. Sbíráme tuříny. OK. Tak jo. Jsou tady pořád zasazený? Jsou, výborně. Takže házíme sem. Štve mě trošičku, že uplynulo spousta času a mezi tím se slimové zase vyhladověly. Takže to není úplně ideální. Každopádně lepší než nic. Pozbíráme tady další tuříny, další. No je to takový nekonečný cyklus sbírání všeho možného. Jož už tady je mang. Taky zajímavý slovo, mang. Takové to nosové ng. Ng. Ježišmarja, ono je to plný? OK, dobře. V tom případě velice dobře. Ale... tady máme taky tuříny. Jaj, s těma všema tuřínama budu dělat. Já vím, co s nima budu dělat. Já musím odnést do jeskyně, protože tam jich je málo. Takže tady pozbírám. A sice tohle je trochu údržba, ale tak jednou za čas vám to neuškodí. Já jsem v offscreenu strávil tak 2 hodiny, než jsem začal vůbec natáčet, abyste se na tohle to nemuseli dívat, ale každopádně doufám, že mi tohle to prominete. Tak. A tady jsou tuříny, kterými dáme sem, a tady jsou oky, kterými dáme tam. Dobře, výborně, výborně, a musíme ještě zasadit. Tak. Začíná to být lehce, hůře zvládatelné. Už, co tady na mě? Házíte oky? Hází po mě očkem. Tak, tady dáme tuříny. Všechny, co máme u sebe. Šuš, tak. A tady dáme oky. Ty, už samý binec. Dobře, to dáme sem a tady dáme oky. Ty bláho, podívejte, jak si toho neváží. No, oky. Tak, výborně, a cože jsme to chtěli? Ježiš, až tady to mají. Šmária. Dobře, mohli bychom, no, tohle to teďko nebudeme úplně řešit v dnešním díle. To já potom vymyslím v offscreenu, co s tím uděláme, ale mohli bychom se kouknout na nějaký věci z těch vynálezů, co bychom si mohli když tak koupit, po případě vynalézt, po případě vyrobit a tak dále. Tak a další manga. Jaj, dobře. Ale to je dobře, to je dobře. Mang není nikdy dost. Tak.
a další tuřiny a těch není taky nikdy dost a už mi tady schnívají, takže já bych si je měl zbírat. Tak a tady máme další manga. No to je dobře, to je dobře, jen ať je přebytek, to je dobře. Tak mango, jdeme sem. Teď jsem měl úplně nápad jim tady střelit ten plort, co mám přebytečnej, ale to by dopadlo velice špatně. To by dopadlo velice špatně. Takže já ty plorty tady vyházím sem. Tak. Co mi tady na to? Co máme, co by se nám... Slime stage. Slimeová lampa. Nevím. Košík, to taky asi úplně nepotřebujeme. Med station. Na tom se můžeme léčit. To zní docela dobře. Pink teleporter je taky fajn, ten v podstatě znamená, že si můžete postavit teleportéry kam vy chcete a potom se mezi nima pohybovat, což jako zní dobře. Tady to je taky docela fajn, ale nemáme na to peníze. A z toho, co máme, na to jsem se chtěl podívat, tak Gordosnare. Jasně, takže když my bychom byli schopni nazbírat tohleto, Primordy Oil, Buzzwax, tohle se asi dělá z těch včel, na to budeme potřebovat tohle ty apiary a my budeme muset ty včely napřed najít, takže to je ještě trošku daleko. Marketlink, to jasně, to je v podstatě něco, jako máme tady na naší farmě, že můžeme prodávat, ale tohle je takový, že si to můžeme postavit kde chceme a prodávat kde chceme. Tady jsou nějaký ty lampy, nějaký ty trávy tady. Já si myslím, že to indigonium my budeme asi dolovat tam u těch velkých krystalů, takže tak. A hexakomby určitě budou ze včel, ale včely jsme zatím nenašli. Dobře, tak já bych navrhoval, aby jsme strávili zbytek dnešního dílu nějakým průzkumem. Mohli bychom se vydat, kde si myslíme, že jsme ještě nebyli? No a možná by to mohlo být fajn. Co máme tady zasazeno? Máme zasazeno. No dobře, tak jim to tady vyházíme, protože proč ne, když můžeme. Tak, vypravíme se na výpravu. Výjimečně, už dlouho jsme nešli tudy, tak se výjimečně vypravíme tudy. Tady je to zase takové hezké, krásné, přátelské. Tady ty růžový slimáčci. Hezký. Nebudeme sbírat plorty, protože těm bychom se zase neuvěřitelně zahltili. A my máme, teď mi napadá v téhle té hře jednu obrovskou výhodu. A to tu, že my se vyhýbáme pěstování slepic. A jošišmada, teď jsem neměl energie. Zlatý slime, jídlo, křídlo, mídlo, jídlo, dejte sem kuřátko. Ne, on zmizel. Ne, já jsem to věděl, že ho nechci krmit kuřátkem. Co je tohleto? Aha! Jo, takže tak, ale to dává smysl. Takže my musíme vždycky objevit ten speciální bod v té mapě, aby jsme tu celou mapu objevili. Aha, a teď to samozřejmě dává smysl. No jasně, dobře, tak bychom mohli, tohle je mimochodem novinka v novém updateu. Pojď sem, hele, půjdeš do vody hezky, tak. Už jsem se bál, že jsem střelil na ten most. My bychom mohli zbytek dnešní epizody strávit tak, že bychom hledali tyhle ty body. Já se vypravím teďko někam, protože tady už tam máme všechno objevený, tak bychom se mohli vypravit někam tam. Co vy na to? Takže asi jinudy teda. Čikadu máme u sebe. Čikadu! Ježišmarja. Doufám, že se nerozpleskla o skálu. Tudy se dostaneme do další úrovně, nebo respektive úrovně oblasti, by se dalo říct. Tak, ale tady jsem si měl schovat trošičku energie. Ale nevadí. To se nám nabije hezky. Tak. A vím, že tam byly ještě jedny vrata, který máme otevřít. Nebo respektive jedno a více vrat, který máme otevřít. Tady jsme to měli určitě taky dát. Nějaký vrtáky, no. No, budiš. Kde by tady mohl být ten bod? Budeme ho muset najít. A zatím je taky potom nějaká oblast, kde by se mohlo nacházet něco nového, takže to bychom potom taky měli najít a otevřít. Máme jeden klíč u sebe, takže to je
vhodné. Tak, a tady máme, a tady jsou naše vrtáky, co ty tady? Ready? OK, to už je ready. OK, máme indigonium. Dobře, já bych to asi možná dal na stejné místo, protože proč ne? Ne, a tohle to ještě není hotový. Ready. Ne, já to nechci takhle, já to chci takhle, ano. Ježišmarja, tady to na mě vyprsklo, tady nějaký fosílie, OK. Dobře, tak jo. Paráda. Ale tady asi, tady to je, podívejte na to. Našli jsme to, krása, nádhera, výborně, takže bychom se měli vypravit tudy, kde jsou naše další vrtáky. Tady je teleporter asi. OK, teď už to zase chápu o něco méně. Tady máme nějaký speciální ostrov, OK. Velmi zajímavé. A ještě se nám tady zobrazuje jeden ze dvou klíčů. Nevím. To je asi jeden ze dvou, který nám zbývají. Tady máme 2 ze 16, že už jsme otevřeli těch podů, takže to by mohlo být taky fajn. A vypravíme si asi tudy. A potom do další oblasti. Takže já budu muset zase. Jo, já budu muset zase tady vylétnout. I když já bych mohl udělat to, že já si tady skočím domů. Teď jsme doma. Ano. Tak a pak se tam vrátím. Protože já si odnesu tyhle ty indigonia, jellystony a slime fosílie k nám do toho. Ježišmarja, jestli já si vzpomenu teď, jak se to jmenuje. Rafinérie, ano, do rafinérie. Si to odnesu, aby jsme s tím potom mohli počítat a vyrábět z toho nějaký zajímavý věci. Podívejte, jak to prská to mango. To je hezký. Tak, jsem unavenej. Tak, pojďme. Tak, výborně, krása, nádhera. A můžeme se vrátit. Takže já se vrátím a hned jsem tady zpátky. Tak, jsme tady a... Jo, oni jsou to. No, to jsou ty vrtáky, samozřejmě. Tak, teď se vypravíme. Hele, hoš, jdi pryč. Ne, nech mě být. Tak, teď si musíme znovu dostat přes tohle. Tak, tady přeletět toto. Tak, a tady zdárně přeletět toto. Výborně. Tak, a teď se vypravíme směrem ku našim dalším vrtákům. Jsou tady, paráda, už jsou ready. Už jsme ready, výborně. Tak, a tady nic nového. Dobře. Tak nevím, jestli je to úplně... Hele, už stranou. Překážíš. Dobře. Tak. A řekl si o to. Dobře. Takže tady máme indigonium a jellystony. Čili to se nám tady asi víceméně nevyplatí. Tohle to dělat tady. Když to můžeme získat z té jeskyně. Ale uvidíme, jak v těch dalších oblastech. Další oblast byla tudy. Ano. Takže jdeme tudy. Teďko tudy, tady už to známe. Ta mapka se hodí, protože jak už jsem si několikrát v několika předchozích dílech stěžoval, je to tady občas trošičku nepřehledné a občas se člověk ztrácí, zvlášť když si nepamatuje cestu nebo prostě pár dní netočil. Takže občas je to trošku krutý, každopádně ano, vkráčíme do nové oblasti. A zkusíme najít ještě ten poslední záchytný bod. Tady to hodně svítí, takže tady nevím, jestli bude nějaký. Každopádně by mohl být tady. Co vy na to? Myslíte, že bude tady? Pokud ano, napište do komentářů jedničku. Pokud ne, zvolte dvojku. Pokud si chcete nechat čas na rozmyšlenou, napište do komentářů trojku. Pokud chcete tuto relaci v jiném jazyce, například v svahelštině, stisněte 4. Zvolili jste 4. Dobře, tak ne, vrátíme se zpátky k češtině, tam jde asi lépe. Každopádně našli jsme puddle slime, to je dobře, to si vezmeme domů a dostali jsme zase to samý. Čili žádný novinky tady, což je škoda. Měli bychom... Počkat moment, tohle to... No, nemyslím si, že by to znamenalo, že by tam byl ten záchytný bod. Ale krabice, to už jsme dlouho neměli. Peníze a slepice, dvě nejlepší věci na světě. Tak,
Ježišmarja, teď to znělo jako kdybych byl nějaký. Nějaký úplně na peníze. Hele, tady je klubko. Je to nějaký slimík, který by si chtěl hrát s klubkem? Co mi na to? Tamhle vzadu jste nějaký. Tak, pokud si nepletu, tak tady nahoře by mohly být ty vrata. Protože, jo, ježišmarja, dobře, měl bych asi počkat, až se mi doplní energie. Stejně máme teďko plný inventář, takže stejně se budeme muset za chviličku vypravit zpátky k naší farmě. Už, kousíček, tak, výborně. A teďko, jo, to by mělo být tudy. Pokud se nepletu, tak tady jsou právě ty schovaný vrata. Tady, že jo? Mám pravdu, mám pravdu, dobře. Takže použijeme klíč. Vypadá to, že nás ještě čekají jedny vrata. Jo, počkat, ono je to pro tu oblast. Aha. Tak ne, tak to znamená něco jiného, dobře. Každopádně se nám tady otevírá nová oblast k prozkoumání. Velice, velice zajímavé. Já si kouknu, jestli tady se dají někde poblíž postavit nějaký ty vrtáky. No, dobře, tak to prozatím necháme být, protože já už bohužel budu muset končit. Zase nám vypršel čas pro dnešní díl. Každopádně se můžete těšit na další, a pokud budou tady bude hodně lajků a hodně komentářů pěkných a prostě budou dobrý ohlasy a hodně zhlídnutí, tak samozřejmě ten díl vydám co nejdřív. Každopádně pro dnešek už se s váma loučím, mějte se krásně, děkuji, že jste se na tento díl dívali, doufám, že se vám líbilo, jak jsme to tady zase prozkoumali, že jsme si objevili nový věci tady v této hře, například mapu, ano, a jo, doufám, že se budete těšit na ten další. Já vám přeju krásný den, krásnou noc, krásné ráno, či co je teďko, když se na to koukáte, a mějte se krásně, čau.